Tak jo, tak snad to pofrčí teda, no. Tak. Tam je ten drožek? Tak. Z našeho firemního časopisu. Dobrý nápad. Tak, uspívejte se. Jo, to je pro Radka. Ještě. Tak. Pak se vás zeptám, jestli to můžu zvednout. Když ne, tak Má nohu rozsekanou trošku. nemůžeme koupit majstre. Jo, startujeme a nám dorazil teda ten Dan a i Marcel? Údajně čekat nebudeme nikdy, když to neví. Startujeme teda, jo? Dobrá, paráda. Děkuji, Aleši. Tak já vás tady zase vítám po roce a dozvíme se teďka v tomto čase, který jste mi pověnovali a sami sobě jste pověnovali, zase nějaké zajímavosti o firmě, to jak se ten rok 2025 vyvíjel a jak se bude vyvíjet ten rok 2026. Co nás tady čeká? Koukneme se na to, teda, co se stalo v tom roce 2025, ty nejdůležitější momenty a nejzajímavější. A pak se mrkneme zase na tu otázku, která je pro každého nejdůležitější. Začátkem roku se vždycky objevuje téma navyšování mezd, takže tady tohle to bude také tématem. A potom se podíváme, jaké máme plány a investice na rok 2026. A pak je zajímavé téma neshody, tam se společně poradujeme tento rok. A potom mám připravené ještě nějaké další zajímavosti pro vás. Tak, co jsme zvládli ten minulý rok? Jeden z příkladů je nátěr uliček, myslím, že na Obrobně, nevím, jestli to probíhalo i na Svařovně. Já to považuji za, byť je to drobnost pro někoho, třeba i nesmysl, teď to se snažíme udržovat, tak já to považuji za velmi důležité, protože to zase ukazuje jako krásnou vizáž té firmy a my, když tady provádíme ty klienty, tak to je věc, které oni si všimnou a díky tomu tady chtějí i prostě objednávat. Jo, protože to, jak ta firma vypadá na první pohled, tak potom říká jim to, jak my budeme pečovat o ty jejich zakázky, o ty jejich díly a to, jak budeme například dodržovat termíny. Takže za mě, proto jsem to tady chtěl vyzdvihnout. Byl to za mě jako super nápad a hlavně už tam chodíme pěkně v čistém. Nechodíme tam v těch kalužích toho oleje. A další věc, dlouho slibovaná, byla vrtačka VR50 na Svařovně. Takže věřím tomu, že už tady tohle to bylo cítit jako přínos na zámečnické ve Svařovně, že nemusí čekat na odvrtání jakékoliv díry, než provedeme na Obrobně, protože ta je mnohdy předspaná. Vítáme tě, Marceli. Čau. Klidně můžeš dopředu, kdyby se měl. Můžu čas. Tak. Další věc je, které jste si úplně možná ani nevšimli, tak je nákup serveru. Pro firmu je to velmi důležitá věc, protože dneska veškeré data fungují virtuálně a my potřebujeme, aby byly dobře dostupné, aby byly v bezpečí ty data a hlavně, aby se dali rychle dohledat a hlavně ten IT průmysl nám vlastně diktuje ty podmínky a my musíme jít s tou dobou, jinak bychom tady nebyli schopni ani používat vlastně staré počítače, protože prostě do starých počítačů nejsou aktualizace a zase bychom neměli dostatečnou ochranu proti nějakým útočníkům, a což už se nám tady stalo a slyšeli jsme i v okolních firmách, takže taková důležitá drobnost. A potom je to implementace ERPčka, kde jsme prošli několika školeními. Trvá to trošku déle, než jsem si já představoval, nicméně pracujeme na tom a věřím tomu, že tento ERPčko slibované, na které se spousta lidí už dneska těší se mnou, zejména v managementu, takže zhruba do půl roku dotáhneme do konce. A potom probíhala oprava správní budovy, byla slíbena i oprava šaten. S těma šatnama je to trošku složitější, protože vzhledem k tomu, že chceme tu rekonstrukci provést
ve velmi krátkém časovém úseku, tak to není jenom o tom domluvit nějaké lidi, co nám to tady přijdou udělat, ale oni, aby se na to dokázali pořádně připravit, tak potřebují projekt. Takže teďka se pracuje na projektu a já vám teďka nedokážu říct, jak dlouho to bude ještě vůbec trvat. Myslím si, že to bude možná zavánět tím, že se to bude realizovat právě někdy v létě, když bude hodně dovolených. Nevím, jestli z toho nevznikne například nějaká celozávodní dovolená, abychom tady tohle mohli spravit. A nebo by to znamenalo, že třeba týden budete prostě jezdit v Monte Carlo, nebo 14 dní. A ta jedna z největších věcí pro firmu byl v minulém roce koupí areálu, který je vedle, dneska všichni ho známe pod jménem Kovo Group. Je to velmi strategický krok pro firmu, protože firma, aby byla konkurenceschopná a byla schopná nabízet těm zákazníkům něco, co nemají úplně všichni, tak na to potřebujeme další a další technologie. A my už na ty technologie nemáme prostory, byť bychom je rádi pořídili, tak tady tohle byl nevyhnutelný krok k tomu koupit ten areál, abychom mohli uvažovat do budoucna k rozšiřování areálu a potom koupit nějaké další technologie, abychom se stali zase stabilnější firmou na tom trhu. A nabízeli zejména možnosti, které vlastně standardní strojírenská firma nenabídne tady v tomto kraji. Pojďme se kouknout, jak se vyvíjí obrat v čase. Je to takový první ukazatel toho, jak se firmě daří, i když není úplně nejdůležitější. Nicméně pro nás historicky byl nejlepší rok 2023, kdy jsme měli obrat 163 milionů bez DPH. Minulý rok bylo 145 a dneska jsme na nějakých 149 milionech. Nemusíme říkat, jako jestli to je dobře nebo je to špatně. Jo, je to tak, jak to je. Teďka se podíváme na detail tady těch 149 milionů. Paní učitelně, když tak omluví za nepřesnosti, nicméně myslím si, že pro tu naší práci je tady tohle dostatečné. Takže z těch 149 milionů zhruba 28 milionů šlo na spotřebu materiálu. Jenom za energii jsme zaplatili 2,5 milionu, za opravy a udržování areálu, strojů jsme zaplatili 5,2 milionů, což je nějaké 4% z toho obratu, což je docela vysoké číslo. A to tam ještě nemáme započítané mzdy našich údržbářů. Potom kooperace a služby, to jsou veškeré žíhání, tryskání, lakování, věci, které nestíháme u nás, nebo neumíme dělat u nás, nebo drobné díly, které vyvážíme, tak ty jsme objednali v hodnotě 21,56 milionů. Jako vždy, největší složka jsou mzdy, což je super. A je to 47,2 milionů šlo do mezd. V návaznosti na mzdy jsou odvody a zdravotní a sociální pojištění, což je nějakých 13,88 milionů. Takže jsme díky tomu, jak jsme tady takhle v tom roce 2025 pracovali, tak jsme poslali státu 13,88 milionů jenom za mzdy. Jo? Ne za výrobu. Potom pro firmu je nezbytné, abychom byli pojištěni. Víte, že se nám tady sem tam objevují během roku nějaké škodní události a samozřejmě musí mít pojištěné budovy, stroje. Tak tady ta položka nás stojí 1,7 milionů ročně. A v roce 2025 jsme také už poslali zálohy na stroje, které budeme instalovat v tomto roce. A to nás stálo 10 milionů a je to na nový karusel a na novou horizontku. No a zbyl nám z toho nějaký hrubý nezdaněný zisk 18,5 milionů, který jsme už použili ten minulý rok na koupi toho areálu a přidali jsme k němu vlastně našetřené peníze z těch minulých let. Takže tady tohle je
přehled toho, co se stalo všechno a z čeho, co se skládá z těch 149 milionů. Jenom tak ze zajímavostí, společnost Apple, my máme ten hrubý zisk 12%, a společnost Apple už očištěný zisk v roce 2025, v tom jejich fiskálním období, měla 26,92%. No, takže tohle je náš nějaký možná sen, ale myslím si, že vzhledem k tomu, že tady takového obrovského zisku dokážou dosáhnout pravděpodobně firmy, které mají svůj vlastní produkt. Tak a já si myslím, že je skvělé to, že vzhledem k tomu, jak hodně investujeme, a je to vize té firmy investovat do těch technologií, protože vidíte, že ten karusel, co vyměňujeme, tak je zastaralý, je nefunkční, díky němu jsme nadrobili spoustu neshod a je potřeba ho vyměnit. Takže pokud my bychom to nevyměnili, tak bychom vlastně zastarávali. Takže, a to stejné je to s tou horizontkou, je to nejstarší CNC, které teďka měníme. Takže já považuji za velmi dobrý úspěch to, že dokážeme posílat mzdy včas, vždy byly poslány včas a věřím tomu, že vždy i budou poslány včas, navzdory tomu, že provádíme obrovské investice k tomu, abychom byli stabilní firmou a konkurenceschopnou firmou. Tak, tady se můžeme podívat na to, kolik jsme zpracovali v roce 2025 nabídek, to 1833 nabídek a z toho jsme získali 839 zakázek. Co nám to říká, a to nám budou říkat i další grafy, které vám ukážu, že nás dneska stojí mnohem více administrativního úsilí docílit podobného obratu jako v minulých letech. Jo? Tady, když se podíváme v roce 2023, kde byl ten obrat úplně nejvyšší, tak v té historii to bylo za poslední 5 let nejméně nabídek a nejméně zakázek. Jo? Takže pro nás to znamená mnohem větší administrativní zátěž a úsilí získat ty zakázky. A zajímavý graf je reklamace přijaté. Evidujeme i tady tohle díky ISA. Mohli bychom si pogratulovat, že tady tohle číslo je 1, co není úplně vidět. Myslím si, že se možná něco opomnělo, protože je to o tom, že musíme to poctivě zapisovat do systému, takže tam možná něco málo není, ale i tak si myslím, že je to velmi dobrý úspěch oproti tomu, že v minulém roce, a to si jsem vědom toho, že tam těch reklamací bylo více. Bavíme se o tom, když zákazník přijde na nějakou neshodu u sebe, jo, a pošle nám vlastně oficiální reklamaci a musí nám to tady poslat, my to musíme spravit, nebo nám vyúčtují náklady na opravu. Takže v tom roce 2025 toho bylo podstatně méně. A děje se tím, že máme dobré vztahy s těma našima zákazníkama, tak se děje to, že nám z té dobré vůle ani oficiálně ty reklamace někdy neposílají, že je to opravdu na nějaké domluvě, že nás o tom informují a dokážou si to mnohdy i upravit u sebe a ani nám nepošlou ty náklady. To, jo. Je to takový ten benefit toho, že my jim zase vycházíme vstříc tím, jak tady pracujeme v tom nasazení, že se snažíme dodržovat termíny a kvalitu i nesmyslně vymyšlené termíny, tak oni nám tady tohle potom takovým způsobem vrací. Tak možná i proto tady máme jenom tu jednu jednotku, ale za mě každopádně velmi dobrý úspěch. A teďka se budeme moci společně poradovat na dalším grafu. A to z toho důvodu, že v roce 2024 nás neshody stály 1,27 milionů. A bylo to i proto, že jsme vyzmetkovali jednu hřídel, bylo v tom spoustu materiálu a tak dále. Nicméně v tomto roce jsme na v minulém roce, jsme na 657 tisících, což je jako polovina a já mám z toho obrovskou radost a můžete být opravdu na sebe pyšní, že jste tady tohle zvládli takhle zlepšit ten výsledek. Jo, myslím si, že tady na ty minulé období úplně se až tak nedívejte, protože si myslím, že jsme to až tak dobře neevidovali, tak jak jsme to teďka evidovali v těch posledních letech.
Takže za to si, kdo chce, můžeme třeba v tichosti potleskat. Nebo kdybyste chtěli nahlas, tak můžeme i nahlas. Takže opravdu díky za to. To je náš společný velký úspěch. Takže velké díky všem za kvalitu. A my jsme u na Vavřínech, protože když tam bude nula, bude to lepší a ušetříme 650 000, které můžeme potom rozdělit nebo investovat nějakým jiným způsobem. Děkuji za doplnění, já se k tomu ještě samozřejmě vrátím. No. Tak, tady jsem si připravil, jako vždycky, počet nabídnutých dílů. Ale není to počet nabídek, ale je to počet nabídnutých dílů. Jo, to nám zase ukazuje to, že byť máme nižší obrat, tak prostě nabízíme více dílů. Jo? 2732 oproti roku 2024 a 2023 bylo dokonce 2551. Další číslo je, kolik prošlo přes výrobu typu dílů. Jo? Tak těch bylo 2414 oproti roku 2024, kdy bylo 2364. A krásné číslo je, kolik kusů dílů vám prošlo přes ruce. No, myslím si, že výstupní kontrola a zámečníci na obrobně a na expedici, tak těm to prošlo fakt jako každý kus, takže vám prošlo přes ty ruce 8826 kusů dílů. Jo? A to si myslím, že v tom nemám započítané normalizované části. Jo? To jsou díly, které jsme vyráběli u nás, anebo jsme je vyráběli v kooperaci. Tak, změna tématu. Náš benefit ve formě rozdávání vitamínů nebo velkého příspěvku na vitamíny využilo v roce 2025 51 lidí oproti roku 2024, kdy to bylo 34 lidí. Každopádně zvýšit si zdraví není jenom o vitamínech. Můžu vám doporučit, pokud to opravdu tady to téma s někým jako rezonuje a chtěl by se tím zabývat a opravdu zvednout si to svoje zdraví a zvýšit si tu imunitu, tak začněte hledat. Je na YouTube spousta influencerů, kteří o tom mluví a mluví o... Není to o tom, že by prodávali nějaké další suplementy, ale mají ve svém životě různé návyky, které zvyšují tu imunitu a vůbec to nic nestojí. Je to jenom o tom vybudovat si nějaký nový návyk, vyměnit třeba nějaký zlozvyk za nějaký nový návyk, anebo jenom prostě přidat nový návyk. Tak, co je i zajímavé během těch let, tak jsou audity, a audity zejména od zákazníků, protože to nám dává zpětnou vazbu k tomu, jak si zase stojíme. A rád bych řekl, že jsme se velmi posunuli, že je vidět, že ti zákazníci u nás nalezají čím dál méně nějakých nepřijatelných věcí v té výrobě. Nicméně, pořád tam ještě nějaké drobnosti jsou. Jedna z nich je, a ne, že by bylo objeveno, že bylo něco porušeno. Teda zrovna tady jsem měl jednoho zákazníka a ten zrovna byl u situace, kdy nebudu jmenovat, do běžícího, točícího se stroje někdo vlezl, aby se na něco podíval. Jo? Pro nás, pro fachmany, je to samozřejmost, že jo? Protože tam potřebujeme nahlídnout a podívat se, jak ta špona bere. Nicméně tady tyhle firmy a lidi, kteří vlastně nikdy neobráběli, oni si to neuvědomují, ale jejich cílem je to, aby vlastně bylo co nejméně krve prolito na těch jejich výrobcích, takže oni tady na toto upozorňují a já tím chci jenom říct, dávejte na sebe pozor. Jo, vždycky, když se směje. Dávejte pozor na sebe, hlavně když se chystáte vkročit do nějaké nebezpečnější situace. Jo, opravdu važte každý krok, neberte ho jako samozřejmost, protože úrazy jsou právě z té samozřejmosti. Je to z toho, že zrovna přemýšlíme nad něčím jiným, jsme někde jinde a šlapneme někde
někde bokom, než máme nebo uklouzneme. No, není to opravdu z ničeho jiného. Takže opravdu bacha na sebe. A potom další věc, kterou nám kdysi vytýkali, a tady bych chtěl vyzdvihnout, že už se to zlepšilo při těch auditech, takže jsme často mívali zastavěné hasičáky. Jo, takže velký palec nahoru pro všechny, kteří dbají na to, aby hasičáky byly přístupné. A myslím si, že je to pro nás i velmi důležité pro tu bezpečnost, protože už jsme tady zažili požáry. Jo, já jsem si vědom minimálně jednoho. Takže dávejte na to pozor a díky za to, že je držíte přístupné. Tak a jedna z věcí, co nám byla vytknutá, tak bylo nedávat technické kapaliny do petek. Jo, myslím si, že jsem zrovna při tom jednom auditu to fakt jako vyšlo, že jsme viděli chladící kapalinu v nějaké minerálce. Pokud věřím tomu, že tady tyhle láhve lze nahradit nějakýma kupnýma lahvema, které jsou na to určené, tak dejte si na to taky pozor, protože vím, že pro vás je to možná pohodlnější, ale zajděte do skladu, vytáhněte z nich opravdu nějaké láhve, které jsou k tomu určené, protože my za to dostáváme potom prostě minusové body. No. A můžeme si je schovat na něco dalšího, než na takovou s prominutím hloupost. Tak, to jsme byli v roce 2025, teďka už se blížíme do roku 2026 a další téma jsou kvartální hodnocení. Ty jsme za poslední rok dvakrát změnili, takže se může zdát, že nevíme, co děláme a že nevíme, co chceme. Nicméně to beru jako tu první změnu jako cestu k té změně druhé. Získali jsme z toho nějaké ponaučení a výsledky. A Vojta s Liborem, ti se nejvíce zasadili teďka, no teď nevím, jestli jsem vám to zrovna nepohnul, že jo? Nicméně nebo tím cílem bylo, aby se rozdávali za stejných zisků stejné peníze. No, to znamená to, že když teďka jsem zaslechl, že je nějaká mírná nespokojenost s tím, jaké byly kvartální odměny, takže není to tím, že by tím novým systémem se rozdávalo méně peněz, je to dáno tím, že zrovna ten poslední kvartál byl opravdu slabý. No, k tomu se ještě dostanu. Ta zásadní změna, za mě ten systém teďka bude ještě mnohem férovější pro vás a celkově pro všechny, než to bylo doposud. Protože doposud se ty hodnocené prémie rozdělovaly na základě ušetřených hodin. A tam můžeme diskutovat o tom, když někdo někde ušetřil 50% hodin, tak jestli to bylo tím, že byl machr, anebo jestli to bylo tím, že my jsme to špatně spočítali. To už jsme si rozebírali ten minulý rok. Nicméně ono to mělo nějaké svoje výhody a nějaké nevýhody, protože se objevovaly zakázky, které celkově byly v mínusu a někdo měl na pracovišti plus, protože zrovna někdo se při tom výpočtu trefil nebo netrefil a nechal to a bylo tam jako hodně hodin. Jo, takže někdo dostával prémie, i když vlastně ta zakázka byla v mínusu. Tohle to jsme akceptovali, nicméně teďka jsme to změnili, protože jsme to chtěli dělat ještě férověji, protože se i samozřejmě dělá druhá věc. Vy jste se mohli na zakázce dostat do mínusu a přitom na té zakázce byl zisk, protože tam byla vysoká marže obchodnická. A to už tak fér úplně není, že jo? Takže proto jsme se rozhodli, že budeme vyplácet ty kvartální prémie na základě celkového zisku z té zakázky. To znamená, máme zakázku X, která prochází přes X pracovišť, nakupuje se na to X materiálu a my, jakmile ta zakázka skončí, tak už systémově se podíváme do té kolonky, jaký tam je zisk. A tam je i ten zisk, ten obchodnický. A můžu vám říct, že jsou určitě k dispozici spousty zakázek, které mají tu marži vysokou, protože víme, že si to můžeme
dovolit, protože víme, že nemáme zrovna třeba na ten díl konkurenci. A vy dneska budete i tady z té marže dostávat provize. Jo, takže proto to považujeme za férovější. A cílem tady tohoto je také větší týmovost. Tady u tohoto modelu bude ještě více záležet na té týmové spolupráci, než to bylo na tom modelu předtím. Protože, jak jsem říkal, bude se jednat o ten konečný výsledek. To znamená, že pokud není tady žádný Lojza ušetří a Franta se bude někde zajebávat, tak Franta osírá toho Lojzu. Takže dneska je to opravdu o tom uvědomit si, že ovlivňujete jak svůj výsledek, tak i výsledek kolegy, ale ovlivňujeme to všichni navzájem. Ovlivňuje to ten, kdo nakupuje materiál a ovlivňuje to ten, kdo to prodává a dokáže vyjednat vyšší marži toho zákazníka. Takže proto to považuji za velmi dobrý krok dopředu. Máte k tomu nějaké dotazy, protože tady tohle je jako takové velmi důležité téma a teďka to tady můžeme společně klidně rozebrat, protože jsme tady všichni. Nepotřebuje to někdo dovysvětlit? Já jsem se to snažil vysvětlit snad co nejjednodušeji, ale to je zase moje percepce vidění. Když se ten Franta bude zajebávat, tak Lojza bude nasranej, ale to asi nemůžeš. Lojza by se mohl Já děkuji za dotaz a za odvahu, ale myslím si, že právě jak říkal teďka, tak Lojza si s ním může udělat, teďka nevím, kdo se zajebával, Franta nebo Lojza? Dobře, jo, dejme tomu, že se Lojza zajebává, jo. Tak dívej, Franta, pokud tohle zjistí, tak si s ním může promluvit mezi 4 očima, anebo prostě to může řešit se svým vedoucím. Jo? A není to žádné zanášení. Jo? Chcete teda donášení? To je donášení a potom člověk, ten Lojza půjde na šatnu a dostane deku. A co dostane? A dostane deku. Tak mu můžeš dát deku, no? Jasně. To je krásné, to se můžete, vás už bude víc. Vás už bude víc. Takže můžete mu dát třeba deku. No. A ještě bych rád a ještě je důležité zmínit, že tady toto hodnocení už se týká i zámečníků na Obrobně, kteří byli opravdu hodnoceni na základě nějakého pocitu, nesystematicky. Teďka díky tomu možná s prominutím utřeli nos, protože byli zrovna ty kvartální nižší. Díky tomu, že prostě jsme nevyvezli dostatečné množství ziskových zakázek. Ale myslím si, že se můžou těšit na to, že když opravdu ty prémie a ty zisky budou vyšší, tak ty prémie budou vyšší. A není nic lepšího, než když prémie jsou měřitelné a nerozdávají se na základě sympatii. No, pro nás je to uchopitelné. A ještě bych dodal, že opravdu pro nás i ten minulý systém hodnocení, který jsme si mysleli, že bude administrativně méně zatěžující, tak byl zatěžující úplně stejně, nebo možná i dokonce více. A tady ten systém opravdu umožní Vojtovi a Liborovi, kteří to mají na starost, tak připravovat technologické procesy a počítat zakázky a dělat opravdu důležité věci, proto abychom měli více práce. Letní prémie. Tady tohle, všimli jste si, že ještě nevíš si na tabuli nikde, jak se nám vyvíjí zisk na letní prémie, že jo? Ono to má svůj důvod, nebudu tady to lakovat nějakým způsobem na růžovo, nicméně nevyvíjí se to vůbec dobře s letníma prémiema.
A nicméně, tady jste byli zvyklí, že bylo třeba 4%, 5,9 a zatím jsme na 0,2. Nicméně, máme ještě před sebou několik měsíců a tohle to neznamená, že je všem dnům konec a že s tím nemůžeme vůbec nic dělat. Nicméně, takhle se to vyvíjí a já jsem to chtěl s vámi nasdílet, ať víme, do čeho jdeme. Protože je důležité si uvědomovat, že ty prémie jsou nyní nastavené tak, že jsou klidně vyšší, než bývaly kdysi, ale musí se dařit firmě a je to krásně počítatelné. K tomu se ještě také dostaneme. A neříkám to proto, abych vás tady teďka jako honil k tomu, abyste ještě zvedli produktivitu, ale říkám to proto, že opravdu tady tyhle prémie, to není žádné vycucané číslo majiteli na papíru, jo, při kavičce. Je to opravdu skutečné číslo, je to odrazem toho, jak se nám daří ve výrobě, jak se nám daří produkovat ziskové zakázky. Co můžeme udělat pro to, abychom tady toto všechno ovlivnili? Samozřejmě, jak jsem zmiňoval, snažit se nakupovat materiál co nejlevněji, to je na nákupčích, obchodnících, projekt manažerech. Takže je v tom můžeme podporovat a držet jim palce, to my neovlivníme, to jenom jsem tady chtěl takhle veřejně nasdílet, jak je to důležité, ať oni přiberou tu důležitost, ale my to samozřejmě sledujeme a tady tohle se docela daří. Často se stává, že vám nedorazí materiál a ta vaše práce je přerušena, zejména teďka hovořím k zámečníkům ze svařovny, je to k nasrání, nicméně je to nyní fakt, takový jaký je, protože té práce je tolik, kolik je a nedokážeme to úplně ovlivnit tím, že hlavně vyrábíme prototypovou výrobu a kusovku a s těma dodavatelama je to taky velká výzva to vykomunikovat tak, aby oni dovezli všechno najednou a v požadované kvalitě, protože víte sami, že kolikrát dorazí úplně všechno, ale něco je tam špatně ohnuté a už to zase stojí. Jo, takže tohle všechno to ovlivňuje a tím jsem chtěl říct, že zbytečně si nenatahujte práci. Vždycky, jak vám ta práce dojde, nebo je problém právě s tím materiálem, ukončete si tu zakázku, běžte za tím svým vedoucím, ať vám vymyslí nějakou náhradní práci na areálu. Protože tady tohle ovlivňuje to, jaké budou ty procenta na ty letní a zimní prémie. Tohle ovlivňuje to číslo, které bude rozhodovat o těch kvartálních prémiích. Jo? To je velmi důležitá zpráva pro vás. Tak, to vlastně jsem říkal to stejné. No, důležité je dodržovat kvalitu. Jo, zase to číslo, jak jsme si tady zatleskali, tak i toto číslo ovlivňuje to celkové číslo, které zase ovlivňuje ty letní prémie a zase ty kvartální. Je to pořád dokola. Mám dotaz, co ty Vojti stavíš na první místo, že to ovlivňuje teďka to číslo, jaké je aktuálně. Co si myslíš, čím to je nejvíce? Myslíš ten finální zisk? Teďka, no? Já si myslím, že to není o jednom daném parametru, ale je to o tom uvědomovat si všechny ty parametry současně a držet pozornost na všech. To znamená produktivita, nakupování toho materiálu, odvádět opravdu poctivě tu práci, nenatahovat to, když vím, že není. Já to chápu, že to může být depresivní, že není další práce, ale opravdu my se za to na vás jako nezlobíme, ono to je fajn, klidně to udělejte za 2 hodiny, i když tam je třeba 10. Prostě to položte a běžte za tím mistrem, ať vám dá někde nějaké natírání nebo něco. Jo, takže je to opravdu, je to zase o té týmovosti. Jo, tak jak to management prodá, tak jak nakoupí materiál, tak v té výrobě produktivita, kvalita, jak jsme zaměření na tu kvalitu.
společná odpověď. Tak, no a jedna z věcí ještě je potom dodržování začátek a koncu směn. To jsem chtěl jenom tak preventivně připomenout, protože to se nádherně dá spočítat a při 60 lidech 5 minut denně krát 251 dní, průměrná minutová sazba na stroji je 16,66 za minutu a jsme na 1 254 498. Jo, tady tohle číslo opět ovlivňuje ty prémie, jak letní, tak ty kvartální prémie, na které dneska si všichni šáháte. Jo, takže to jsou ty drobnosti, ono to vypadá, 1,2 milionu, klidně si pokecám, mašina může stát, ale ono je to všechno se vším. Tam 5 minut, tam. Jo. Pro nás je lepší, když opravdu bude ta práce hotová a ten stroj bude stát a bude ta práce ukončená, než když tam budete šolichat na to hodiny. Jo, protože jedna z dalších věcí, kde se nám to vrací, tak je potom, když my tu zakázku kontrolujeme a bojujeme o ní třeba znovu. A když vy tam natočíte více hodin, než je potřeba, tak my si myslíme, že je potřeba ty hodiny mít do té výroby a my jsme potom třeba nekonkurenceschopní a nedokážeme, i když bychom to mohli prodat za menší hodiny, tak tam dáváme větší, protože vy jste tam dali větší. Takže opravdu to odvádění té práce je velmi klíčové. Byť se to může zdát s prominutím jako oser. Jo, začátek práce, konec práce na půl hodiny. Jo, má to svůj smysl. Jenom tak ze zajímavostí, každých 175 000 pro vás znamená 0,1% do těch letních prémií. Jo, to znamená, ty prostoje se rovnají, kdyby jsme takhle to dodržovali a každý 5 minut chodil později na přestávku, později z přestávky, tak tady tohle to ovlivní to číslo 0,7%. No, teďka jste měli, v létě bylo téměř 6, ale k tomu se vlastně taky dostaneme. No, takže i tak. No, proč máme dodržovat začátek a konce směn, to už jsem řekl. Přímo to ovlivňuje ekonomiku firmy a samozřejmě to ovlivňuje vaše mzdy a ty benefity, což jsou ty prémie. Tady jsem chtěl ukázat procentuální vývoj prémií letních a zimních v historii. Není to proto, neukazuju to proto, abychom si zatleskali, nebo abyste zatleskali managementu nebo majitelům, že je to tady super. Nám jde o to, aby jsme dlouhodobě dokázali být konkurenceschopní a měli dostatečné množství práce pro vás a zajistili ty vaše pravidelné mzdy. A dokázali vám nabídnout lepší podmínky, než například jsou v jiných okolních firmách, kde se samozřejmě my snažíme držet na té špičce a ověřujeme si to a naštěstí to tak je. A kdo chce pracovat férově a táhnout za jeden pro vás, tak tady má opravdu v té firmě místo. My to dokážeme velmi ocenit. Tady tohle může být potom tím výsledkem. No a kdo má pocit, že všechno je špatně, ale nic nechce měnit, tak tady v podstatě stejně nikdy nebude spokojen. A my se budeme moct stavět klidně nahoru. Ještě ale prosím vysvětlím. Ano. 4% a proč je tam, že 5, 8, 3, 4. Co jsme proto udělali a co se změnilo? Co jsme proto udělali je, že jsme nastavili ten systém tak, aby opravdu se dalo jednoduše určit na základě toho, jak se firmě daří, jaké procento budeme vyplácet. Takže tady opravdu můžeme vidět tady to bylo nastavené, nebo to nebylo v podstatě nastavené, bylo to tak nějak, taťka s Radkem se podívali na účet, na to, kolik byly pohledávky a podívali se z okna a nějak to nacítili.
A my jsme jim to zjednodušili, protože dneska je to na jedno kliknutí, oni se o to nemusí vůbec starat, takže jsme jim ušetřili práci. Ale pro vás to znamená, že když se té firmě opravdu daří, tak ty letní a zimní prémie budou být vyšší. Jo, a tady můžete vidět, jak nám to skáče. Takže má to samozřejmě 5,8% versus 4, to znamená vyšší prémie letních téměř o 50%. A teďka samozřejmě se rozhoduje o tom, jaké. Teďka v následujících 3 měsících se bude rozhodovat, 4 měsících se bude rozhodovat, a jaké budou zase ty prémie letní. Máte k tomu nějaký dotaz, protože to je taky velmi důležité téma a může být i k diskuzi. Okay. Tak. Teďka nejdůležitější téma dnešního dne je, a v téhle části chci být přesný, takže si to dovolím říct přesně tak, jak jsem si tady nastavil. Vím, že poslední roky zdražují běžné věci, jako energie, jídlo a bydlení. Nechceme, aby práce tady znamenala, že se člověk rok od roku může dovolit míň. Inflaci neignorujeme. Je to jeden z důvodů, proč mzdy upravujeme nahoru, abyste si mohli udržet rozumný životní standard. Zároveň ale platí, že mzda se dlouhodobě nemůže odvíjet jen od inflace, ale i od toho, jak se firmě daří a jak každý přispívá. Inflaci ovlivnit nemůžeme. Co ale ovlivnit můžeme, je to, kolik máme zakázek, jak efektivně vyrábíme a kolik peněz se pak vrátí lidem ve mzdách. Nezvyšujeme mzdy podle sympatií. Ne plošně stejným číslem pro všechny, ale podle přínosu, spolehlivosti a toho, jak se komu daří dlouhodobě a plní svoji roli ve firmě. Já děkuji všem, kteří jsou s tímto spokojení. A teďka se podíváme na plány pro rok 2026. Čekají nás teda opravy šaten. Věřím tomu, že spousta lidí to ocení. Čistka nového areálu. Víme, že... Prosím? Je to tam i na Tetanovku. Postupem času to tam chceme uklidit, ať je to reprezentace hodné a hlavně, jako co je velmi zajímavé z pohledu ISA, se nám to trošku komplikuje, protože my jsme najednou majiteli nějakého areálu a my musíme splňovat nějaké standardy a najednou to standard podle ISA neplní. A my jsme zavázáni ISem 14001, což je environmentální, což je v překladu, už to není někdo? Prosím? Zelené. No, zelené, no, prostě zelené, jo. Takže i z tohoto důvodu to tam budeme muset trošku umílet, pravděpodobně. Ale hlavně chceme. Bude nás čekat instalace nové horizontky, což bude probíhat někde na přelomu půl roku. A potom tam máme instalaci karuselu. Ten by měl probíhat koncem března a začátkem dubna. To je velmi, velmi klíčová věc, protože nám obě tady tyhle nové stroje zajistí to, že budeme více konkurenceschopní. Otevře nám to zase i nové technologické možnosti, protože ta horizontka zase bude mít větší tlak, vyšší otáčky než ostatní horizontky. A hlavně karusel bude mnohem produktivnější samozřejmě než ta SK16, co tam je nyní, a budeme konkurenceschopnější zejména na nějaké shieldy. Přesnost. Jo, a díky tomu, že se tam zvýší vlastně přesnost. A je zajímavé, že mi přestalo fungovat.
přestalo fungovat klikání, takže to vypneme a zapneme a možná, že se něco změní. Nemění se nic. Počítač mi nereaguje, výborně. Já to mám v hlavě, ale mám to k těm daným slajdům. Ty brďo. Tak to je Dobrá, tedy, tak se vydechněte, ale už se blížíme do konce. Správce úloh. Už to vypadá, že to bude kamarádi zase. Pracuji na tom, aby to tak bylo. Ale představoval jsem si to, normálně to tam, jak to tam skáče, tak jsem si říkal, to bylo dobré, se naučit takovou pozici. Přijde. Tak, výborně, už to funguje. No a další velká věc je pro nás, zejména pro management, rozjezd nového ERP systému na místo biznisu. Vy to pocítíte v tom, že papírové technologické postupy by měly zaniknout, což my vidíme jako obrovský benefit, protože neustále budou aktuální technologické postupy a teoreticky se nebudou ztrácet. Takže tady tímhle s tím zase pro ty auditory neskutečně vzrosteme, no, a pro ty firmy. Krom toho budete mít samozřejmě přístupy k regresům na jedno kliknutí a přinese to spoustu dalších benefitů. Tak, to jsou plány na rok 2026. Já se tady ještě zeptám taťky Libora Vojty, jestli jsem náhodou něco neopomněl, jestli tam je něco, co jsme měli v plánu. Máš to všechno dobré. Nevím, radím ještě za Svařovnu, neplánujeme náhodou něco. Prosím? Ještě se na to nezeptal, tak Ještě se nám... To je první informace. Tak a jedno z posledních témat, které vždycky na takové té novoroční poradě řešíme, tak je, kolik bude práce. V minulém roce jsme pocítili docela slušný úbytek a velké kolísání té práce. Samozřejmě největší úbytek byl právě u zámečníků na Svařovně. A zatím to aktuálně nevypadá o moc líp. Když se podívám na Svařovnu, tak tam máme průměrně zhruba práci do konce února. Na horizontkách a portálce je to průměrně do konce 3. měsíce. A na soustruzích tam se to hodně liší, takže tady jsem to rozstřelil přímo na termíny. Na velkém soustruhu jsou teďka nejmaximálněji vytížení nádhernou práci, která, věříme tomu, že bude krásně zisková, takže se můžeme radovat z toho, že opravdu to procento neskončí na těch 0,2. No, jenom tak ještě ze zajímavosti. Já ode dneška zrovna jednám s jedním klientem o opravě jednoho velkého rotoru, který právě přijde na ten obrovský soustruh. A vím, že nemáme v podstatě teďka aktuální konkurenci v tom, kdo by jim to opravil. A pokud my to dokážeme vymyslet, tak tam můžeme nasadit jako hodně vysokou marži. Což znamená, že jenom jedna taková zakázka, která možná stráví na tom stroji týden, tak nám může právě do těch prémií klidně přinést 0,1%.
Jo, jenom taková, nebo možná dokonce i víc. Jo, záleží, jak to napočítáme. S váma z dílny, jak se na to podívá ještě Libor s Vojtou a potom ještě já jako obchodník, jak se mi to podaří vyjednat a tu cenu nasadit. Jo, takže opravdu je to týmová práce a to, že bude superová zakázka na obrovském soustruhu, tak frezařům kvartální odměnu neovlivní, pokud na tom nebudou něco frézovat, ale ovlivní vám to všem ty letní prémie. Takže se můžete radovat z toho, že i když se zrovna jako daří na tom vedlejším stroji, že to ovlivňuje i vaše letní prémie. A můžete potom eventuálně dát Lojzu video, kdyby náhodou se vám zdálo, že vám to kazí. Tak a karuzely jsou také velmi vytížené a ty mají práci zhruba do půlky 4. měsíce. Se blížíme do závěru a já bych na závěr chtěl být realistický. Jo, to strojírenství je teďka v takové zvláštní době. Není to žádná krize, ale jak jste viděli z těch grafů, je to mnohem náročnější sehnat nějakou zakázku pro nás. Ale tím, že my jsme stabilní firma a ty zakázky vždycky nějaké seženeme, víte, že tohle to může být i výhodou, to, že nemáme právě práci na té svařovně aktuálně, tak my dokážeme velmi rychle reagovat na nějaký nesmyslný požadavek termínový nějakého zákazníka. Takže se můžeme opravdu radovat z toho, v jaké fázi jsme a jak se nám daří. A já bych vám chtěl velmi poděkovat za to, že se snažíte, a já to velmi vnímám. A teďka jsem si, jak jsem tu přednášku a prezentaci připravoval, tak je to tak neskutečně důležité to, jak my tady táhneme za ten jeden pro vás. Jo? Ono sem tam je to k nasrání, že někdo něco nějak udělá, někdo něco nějak zdupe, něco někdo nějak blbě vymyslí, ale to je ta strojařina, protože strojařina to je malosériové výroby. Ale my to vždycky společně nějakým způsobem upečeme do toho zdárného konce, kde je na konci ten platící klient, který rozhoduje o tom, jestli my budeme mít ty mzdy tady v tomhle světě, kdy se zrovna nezaměstnanost zvyšuje a spoustu strojírenských firm padá. Ale my máme to dobré jméno, máme to zázemí, máme ty technologie, máme tady jedny z nejšpičkovějších lidí, co tady vůbec jako na Ostravsku jsou. Vy si dokážete poradit s opravdu těma velkýma výzvama. Nemáme nadarmo, v tom motu naší firmy vyrábíme nevyrobitelné. To jsem dneska zrovna ráno slyšel v tom telefonu. Máme tady problém, potřebujeme to spravit. A máte tam, vyrábíme nevyrobitelné. Říkám, no tak děkuji. Takže já vám za to velmi děkuji. Přeji vám hodně zdaru v tom roce 2026. Kdybyste cokoliv měli na mě nebo na někoho dalšího, tak opravdu pochybnosti, cokoliv, nebo kdybyste chtěli cokoliv řešit, neotálejte s tím a běžte za těma svýma vedoucíma, protože to, že se tady cítíte dobře, rozhoduje o tom, jak se vám bude potom dařit. Děkuji vám za pozornost a přeji vám krásné odpoledne. Jsem se červenal. Děkuji. Bacha, no. Vypněte to. No,
21 milionů.